Tak podívejme se na ideální řešení domácí úkolu. To nejtěžší, to jsou asi dotazy, tak jsem vám dal do Teamsu, do sdílených souborů výukových materiálů, aspoň pro kontrolu řešení v počtu dotazů, které by měly být. Já si nachystám tu bílou obrazovku Teamsu a v týmech, v tom modrém týmu databázi, v souborech, ve výukových materiálech je textový soubor. Takže když se podíváme na výukové materiály, a tam je řešení dotazů dohody TXT. Když na to poklikáte, tak on vám ten jednoduchý soubor ukáže jako textový a budete tam mít ke každé otázce počet vět, které měly být. Pokud jsou to parametrické dotazy, tak tam máte i pro které hodnoty, aby se to dalo zkontrolovat. Takže takhle tam máte 30 dotazů, někteří jste je už všechny vyřešili, někteří jste jeli jenom do 20, což bylo do dnešního úkolu a zbývá vám pak těch 10 zbývajících. Tak takhle si je můžete zkontrolovat a abychom se připravili a zopakovali si ten exces, nečekejte něco u podobného projektu, protože tam to není asi tak náročné, bych řekl, ty úkoly, tak my se podíváme na prezentaci. A tak k první kapitole databáze žádný úkol nebyl, to byly jenom pojmy. Když se podíváme na relace, tak vaším úkolem bylo naimportovat ty tabulky, ono jich tam moc není, 2, 4, 6, takže to hravě zvládneme. Ať si to osvěžíme na příští týden, čili zadám si exces a v rámci excesu si zadám novou databázi, prázdnou, upřesním si místo, kde ji vytvořím, což v mém případě mám downloads a tam mám naše manažerské informatiky v min. Tady mám. Ano, se týká exces, tam složku domácí úkoly a podíváme se, vytvoříme si databázi, dejme tomu příprava. A do té přípravy si za chviličku naimportuji těch 6 tabulek, čili nepřijmu tu jeho výzvu, abych tvořil hnedka první tabulku a zadám externí, zadám databázové, ne, externí data, dobře jsem to říkal, nový zdroj dat ze souboru z Excelu, kde si dohledám, on si pro příští tabulku už bude pamatovat tu cestu. Takže v patřičném stažených souborech, tady downloads, a vyberu si v domácích úkolech jedinou Excelovou tabulku, nebo spíš sešit, který obsahuje více tabulek. Takže excesu, domácí úkoly, ano, a tam jsou dohody katedry, ty jsou pak až nějaké poslední kapitoly. Ono se mě to zeptá, jestli importovat nebo propojit. Nám stačilo importovat, ťukl jsem OK. Vidíme 2, 4, 6, je jich tam. Vezmu osoby, ťuknu další. První řádek obsahuje záhlaví sloupců, když se nedovtípil. Nedovtípil se, protože tam nebyla čísla v tom prvním řádku. Ťukneme další, nic nepřeskakuju, typy neměním, čili ťuknu další. Většinou primárním klíčem bývá první sloupeček, v tomhle případě osoba, bohužel, ten průvodce neumí více klíčových polí najednou. Ťuknu další, nazvané je to podle názvu listu, dokončím. Neukládám kroky importu, kdybych to chtěl víckrát importovat, se časem budem bavit nějaké poslední kapitole.
Takže to jsou osoby a takto už rychleji, když se podíváme, trošku si pomůžeme těma relacema, tak bez problému to bude u dohod, u kateder, u zakázek a činnosti. Problém bude u likvidací, kde je tam číslo dohody a datum, protože jednu dohodu můžu likvidovat navícekrát. Takže ta jediná bude v uzovkách zlobit, že tam přeskočím ten klíč a budu ho doplňovat. Ale my to vezmeme po pořadě tak, jak to tam je, takže externí data, nový zdroj dat, bude to pořád ze souboru Excel. Složku si naštěstí pamatuje, jenom musím ťuknout znova do toho sešitu dohody. Nepřidávám to k stávající tabulce, to by muselo mít stejnou strukturu, ťuknu OK. A druhé jsou dohody, to ještě není problematické, číslo dohody bude tabulka s klíčem, bude to první sloupeček a bude to do tabulky dohody. Zavřeme a ještě čtyřikrát, takže zase nový zdroj dat ze souboru Excel, procházet. Je to tam v pořadí, jak je to v tabulce, čili když vezmu znovu dohody a ťuknu OK, tak další jsou likvidace, jsou před katedrama, takže není to podle abecedy. Likvidace budou ty problematické, protože tam klíčovými poli je číslo dohody i datum. Kliknu další, první řádek obsahuje záhlaví odhadu dobře, ťuknu další, nic nepřeskakuju, nevolím ani svůj klíč ani vytvořený excesem, takže zadám žádný primární klíč, ťuknu další a ťuknu OK, že vytvořím likvidace. Zavřu, radši ať na to nezapomenu, rovnou pravým tlačítkem ťuknu na likvidace, ťuknu návrhové zobrazení a klíčovými poli je číslo dohody a datum dohromady, takže ťuknu primární klíč, zavřu, kdyby tam byla nějaká disproporce, tak by nebyl ochoten to dát jako klíčová pole. Hlásil by, že tam má nějakou duplicitu, to se nestalo. Tři tabulky mám, včetně té kritické, kde jsem doplňoval dva klíče, jdu ze souboru Excel a ještě třikrát. Čtvrtá tabulka budou katedry. Ťuknu další. Tady musím pomoct, že první řádek obsahuje záhlaví sloupců a ťuknu primární klíč, kterým bude katedra. Dokončím. Neuložím kroky importu. Ještě dvě tabulky, čili nový zdroj ze souboru Excel. A vyberu si opět dohody. Předposlední tabulka budou zakázky. Odhadl správně, že první řádek obsahuje názvy sloupců. Primární klíč bude zakázka. No a poslední. Čili ještě jednou nový zdroj ze souboru. Upřímně řečeno, něco podobného vás čeká. Budou tam také tabulky, také si je budete takhle načítat. Takže vyberem procházet a nebude jedna samozřejmě. Vyšli propojovat relacema a chystat na ně rozumné dotazy. Ťuknem OK, nečekejte, že jich bude 15, ale takových 6-7. Poslední budou činnosti, ťuknu další. Odhadl správně, že první řádek jsou záhlaví, ještě jednou další, primárním klíčem bude činnost, ťuknu další a dokončím. Tabulky jsou podle abecedy a my tím máme relace nachystány. Teď dotazy k vyhledávání chyby. Když si tam budeme chystat relace mezi těmi tabulkami, tak je tam záměrně nějaká chyba. V tabulce dohody k jedné větě je uvedena katedra k pra místo katedra podnikového evropského práva. Čili když se podívám,
kde by mě to dělalo problémy. Kdybych zadal databázové nástroje relace, já si chci propojovat dohody kontra katedry. Jo, ne, poklikáním, ale tažením. Dohody si zvětším automatickou velikostí a teď si říkám, no tak dobře, takže dohodu musela nějaká katedra uzavírat, takže si chytnu katedru klíčovou, vím, že radši tahnu z toho klíče na katedru neklíčovou v dohodách, relace by šla vytvořit, já chci zajistit referenční integritu, možná i kaskádu, kdyby se přejmenovala katedra, vytvořím, nejde. Proč nejde? Protože tam je nějaká dohoda na neexistující katedru. Jak to zjistím? Dotazem, čili ťuknu vytvoření návrh dotazu a tam se pokusím propojit tabulku dohody, napojit na ně katedry, spojující čára tam je, byť jsme nedokonali relaci, protože tohleto není referenční integrita, a jmenuje se katedra stejně na obou stranách tabulek, v katedrách je klíčová. A já chci vypsat ty neexistující katedry uvedené v dohodách. Takže si poklikám na číslo dohody, poklikám si na její katedru, poklikám si na katedru i v katedrách, kde by měla být stejná, a dejme tomu katedru V. Zobrazím výsledek, všechno vypadá, že je v pořádku, vyšlo nám 76 věd, jenže to nám utekly právě ty, o které mám zájem, čili řekneme, že chceme mít, že chceme vypsat i ty, které nemají propojení, neboli poklikám si na spojnici, když poklikat nejde, tak to trošku dám stranou, aby to bylo šikměji. Zadám, že z tabulky všechny a z katedry jenom ty, které mají protějšek. Šipka vede do kateder, zobrazím a už tam mám o něco více věd, 77, čili hledám tu jednu, v našem případě je to jednoduché, takže tam ta chyba jenom jedna. Kdyby tam bylo 1000 věd, špatně se mi to bude hledat, čili jdu zpátky do návrhu a zadám si, že nechci vypisovat ty řádky, kde ten protějšek našel, čili do kritéria u katedry z kateder zadám null, zobrazím a mám, že dohoda 30 má omylem uvedeno zkrátku KPRA místo KPEP. Zkusím, jestli to tady můžu rovnou přepsat, KPEP. Popojedu a vidíte, že se to načetlo. Když bych to F5-kou aktualizoval, tak už v tom chybovém vyhledávacím dotazu není nic. Zavřu, můžu uložit jako dotaz hledání chyby, řekněme to nazveme, dotaz pomlčka hledání chyby. Vzpomínka na kapitolu číslo 2. První byla databáze, dvě byly tabulky. To byla žle trojice vlastně. Dvě byly relace a trojka jsou tabulky. Takže u tabulek zase typické věci, které by mohly být v testu. Podívám se na tabulku osoby, čili pravým tlačítkem návrhové zobrazení a chtěl bych něco vylepšit. Jméno musí začínat nějakými znaky, ne typu čísel, neboli tam je ten zástupný symbol L-ko. Nepočítám z jmény typu Anna Marie, takže si můžu dovolit říct, že první tři písmenka budou určitě obsažena a první z nich bude určitě velké. To jsou ty zobáčky, čili když u osoby, u jména zadám masku, tak jsme na méně vstupní masku a zadám větší než L-ko, menší než L-ko, menší než a dokonce dvě L-ka. Maximálně připouštím, že jich 10, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 doplním a logické je, že potom do velikosti pole textového napíšu desítku. Kdyby byly v protikladu ta dvě omezení, tak musí být splněna obě. V našem případě byl pěl na těch 10 znacích. Příjmení bude jak bysmet, ale CTRL CSS kopíruju,
kliknu na příjmení CTLRové, vložím do vstupní masky. A ještě raz, dva, tři, čtyři, pět, mám pocit otazníku, tam doplním, že je to maximálně na 15 znaků. Pole titul 2 mám řešit, sloupec titul 2 mám řešit pomocí nabídky a mám tam nějakou tabulku tituly, nemám, tudíž si ji musím vytvořit, je to tak jednoduchý dotaz, že ho... Jo, tady to není dotazem, tady to konce seznamem, když je to titul 2, takže kliknu na titul 2. Pro začátek u titulu 1 si to pak ukážeme tím obtížnějším způsobem, kdy navazujeme na tabulku. Titul 2 může být z nějakého repertoáru, čárka PhD tečka a čárka CSS, čiže jsou to dvě možnosti, neboli v titulu 2 ve spodní části si zadám, že to mám vyhledávat, vyhledávání záložku, ne textové pole, ale zadám pole se seznamem. Nebude to nějaká tabulka, čili rozbalím a vyberu seznam hodnot a do zdroje řádku vypíšu seznam hodnot, což je čárka mezera CSC. Tečka středník ph, tečka d a to je všechno. Tabulátorem popojedu, mám nachystáno a zobrazím si výsledek, jestli to bude fungovat, ťuknu zobrazení. Ano, uložíme nejprve tabulku, mohu ztratit tím, jak jsem zkracoval, nevadí, nestane se. A vidím, že když u titulu 2 rozbalím nabídku, už tam mám ty dvě, u toho PhD jsem měl napsat taky čárka PhD, tak to opravím, jdu do návrhu a za tím středníkem měla následovat čárka mezera, protože to je součástí toho pole v naší metodice a vidíte, že teď, když rozbalím, tak už to tam nabízí včetně té čárky. Slíbil jsem před vedením něco složitějšího, také by to mohlo být v testu, že do titulu 1 jim chci nabízet ze stávající nabídky titulů varianty. Čili jdeme do návrhu, klikneme na titul 1, tam místo textového pole zadáme pole se seznamem, necháme tam tabulka nebo dotaz, takže ve zdroji řádku bych měl uvést dotaz, já žádný nachystaný nemám, tak kliknu na tři tečky a použiju si tabulku osob, poklikám na osoby a z nich poklikám na titul 1. Zobrazím si ty tituly podle abecedy vzestupně, kliknu, chci zobrazit vlastnosti toho dotazu, čili kliknu seznam vlastností a pro jistotu kliknu do šedé části, aby to byly vlastnosti celého dotazu a my chceme jenom jedinečné hodnoty ano, aby se tam eventuální frekventované tituly neobjevovaly víckrát. Zobrazím výsledek. Teď to nepůjde, protože ta tabulka osoby uzavřená. Myslím si, že by to mohlo být správně. Takže to uzavřu. A podívám se na zobrazení. Ano, uložím tu tabulku. Rozbalím si u titulu a vidíte, že už jsou tam jen jedinečně, byť je tam inženýr Novák i inženýrka Pospíšilová, rozbalí se to a můžu vybírat titul. Tak to byla další potenciální možnost, která téměř jistě bude v testu, na jiném příkladu. A teď ověřovací pravidlo. Za prvé u sazby, tak po věcné stránce, že je tam 20 zaměstnanců firmy Encian, to je jasné. Když se podíváme trošku na relace. Vlastně teď už bychom je mohli vytvořit, čili chytneme klíčovou katedru a stáhneme ji na katedru v dohoda, zajistíme integritu a kaskádovou aktualizaci ťukneme vytvořit. Co to znamená? Že nemůžu zadat do dohod pracovníka, který má neexistující katedru. My těch tabulek tam máme povícero, takže když se podíváme na jejich vazby, tak středobodem asi budou ty dohody. U těch dohod si můžu
sledovat takzvanou likvidaci, čili dohoda je založená na tom, že bude pod nějakou katedrou, když to teď trošku učesávám, aby se to přibližovalo tomu obrázku napravo, tak si nasunu sem, bude vytvořena nějakou osobou, čili to není ten, kdo pracuje, ale ten, říkám to teď dobře, ne, říkám to špatně, čili bude to ta, která plní pak tu dohodu, neboli nasunu si tam osoby a ty propojím, klíčové osoba natáhnu do dohod, zajistím integritu kaskádu, vytvořím. Dohody jsou likvidovány, to znamená vypláceny. Dejme tomu, když třeba zaměstnávám nějakého učitele na U3V, tak ta dohoda je na celý semestr a je mu likvidována více měsíců, což je to likvidace. Chytnu tedy likvidace a nasunu a napojím to, aby to kontrolovalo, že existuje to číslo dohody. Takže chytnu číslo dohody, táhnu to na číslo dohody v likvidacích, zajistím integritu kaskádu, data jsou konzistentní, takže naštěstí tady nebyl problém. Co se týče zakázek a činností, tak každá ta dohoda má nějaký zdroj úhrady, se tomu říká. Což zejména té vysoké škole je důležité, čili já musím mít nachystaný nějaký ten zdroj, poklikám na zakázky, mám tam zakázky rozdělené podle činností, čili jestli je to pedagogická činnost nebo nějaký přivýdělek a ty činnosti mám ještě někde vysvětlené. Chytnu klíčovou zakázku a táhnu to na zakázku, zajistím integritu kaskádu, vytvořím, klaplo mi to a kdybych chtěl vysvětlovat ty činnosti, tak ještě chytnu činnosti a chytnu činnost klíčovou a sunu na činnost v zakázkách, vytvořím integritu a kaskádu. Takže relace mám hotové a my jsme si řekli, že když už teď po věcné stránce víme, co to je ta dohoda, tak ono, jak si na pozadí toho příkladu řekněme, že by bylo, že ty osoby z firmy Encián externě učí na škole nebo vykonávají jiné činnosti, vedou bakalářské diplomové práce a to dostávají přes ty dohody o provedení činnost, o provedení práce. Kdyby to byli běžní učitelé, tak nebudou v osobách, ale nebudou mít ani dohody o provedení práce a budou mít nějaký stabilní plat. Těch externistů na fakultách bývá hodně, třeba když mám U3V, tak tam přes polovina lidí učí externě a pak těch dohod mám za semestr třeba 40. A chci si hlídat, jestli jsem se někde nepřeklepl, neboli v ověřovacím pravidlu té dohody je, že je to větší nebo rovno 100 a menší nebo rovno na té fakultě by to bylo 2000, u té U3V by to byla tisícovka, tam tolik peněz nemáme. Čili chytnu si, ne, nechytnu si nic, ale jdu do struktury tabulky dohody, pravým tlačítkem jdu do návrhu. Víme, že hlídání je dvojí, buď to jednotlivých polí, nebo nějaké logiky v tabulce. Takže zaprvé ukázka toho jednotlivého pole, ověřovací pravidlo bude u sazby, čili kliknu na sazba a tam si chci dát ověřovací pravidlo, že to musí být větší nebo rovno, neboli pravý alt větší nebo rovno než 100, and a zároveň pravý alt menší, musí být nejdříve to menší, teprve potom rovno 2000. Kdyby náhodou se překlepl a nefungovalo to, tak nějaký srozumitelný ověřovací text, napsali bychom tam sazba musí být větší nebo rovná 100 korunám a menší nebo rovná 2000.
Tak to je ten jednodušší případ ověřovacího textu. Teďka druhé ověření, zůstaňme u těch dohod. My tam máme od do, což teda je příšerně přísné. Když se uzavírá dohoda, je na to nějaký systém, tak vy nemůžete dohodu uzavřít zpětně. Tudíž, když začíná semestr, tak s tím musím spěchat, aby se mně podařilo ten začátek chytit. Proč? Protože když vyplácíte někoho na dohodu o provedení práce, tak jsou tam nějaké limity. Víte jaké? To možná znáte jako subjekty, které tu dohodu uzavírají s někým, kde pomáháte. Jsou tam dva limity, jednak celkový počet hodin v té organizaci. Mám pocit, že je teďka 300 hodin, za to bych ruku do ohně nedal. A pak je tam limit, který mě pije krev, protože pořád ne a ne měnit, tady už je inflace jak je vysoká a pořád je tam limit, že od té organizace může dostat maximálně 10 000 korun za měsíc. No a když ten učitel hodně učí, tak je pak problém. Nebudu radši říkat, jak se ten problém řeší. Zkuste si dát nějaký tip, jak by se mohl řešit. Když byste někde pracovali a ta organizace vám formou DPP měla dát víc než 10 000, tak co by vás tak prvního napadlo? Prosím? Rozepsat, no do víc měsíců to jo. Přesně tak, anebo rodinného příslušníka. Jo, to neříkám nic tajného, to prostě je profláknutý způsob. A právě ten první faktor, aby se to dalo rozepsat do měsíců, je třeba nepříjemný u zimního semestru, protože ta výuka začíná až září. A takže buď to s nějakýma vybranýma učitelama to uzavřu už v červenci, že v červenci a srpnu se chystají na tu výuku, protože vím, že naplní ty předměty. Horší je to u těma, kde nevím, jestli je naplní a pak toho mají hodně, tak se to musí řešit tím jiným způsobem. Na každý pád nemůžu napsat omylem, aby do bylo menší než od. Čili chci podmínku, kterou už nemůžu napsat do jednotlivého řádku, ale musím jít zapsat do seznamu vlastností celé té tabulky, kliknu na seznam vlastností a tam je ověřovací pravidlo, kde napíšu, že do, vidíte, že našeptává, je větší nebo rovno, pravý alt větší než, rovno, od, i tady našeptává, tabulátorem popojedu, ověřovací text bude v tomto případě pole do, musí být větší nebo rovno poli od vykřičník. Zkusíme za chviličku, jestli funguje. Čili to byla podmínka, která navazovala na více sloupečku, zkoumala její vztah a proto musela být v těch vlastnostech celé tabulky. Zobrazíme, ano, uložíme změny, byla změněna, nemusíme kontrolovat a podíváme se, jestli Beneš Pavel, který 8 hodin dostal za posudek, k čemu posudek, ke studii nějaké, měl to od 2.12. do 31.12. To zatím je dobře, kdybychom tam na chviličku napsali do 30.11.2025 a šipkou dolů popojili, tak vám to vypíše. Pole do musí být větší nebo rovno než od. Escapem se zbavím, nechám tam toho 31.12. Dám mu sazbu omylem 10 korun, čili umáznuty dvě nuly a nechám tam jenom desítku. Sjedu dolů a řekne, tak to ne, něco jako minimální mzda, řekněme, a maximální. Tak, ono na té vysoké škole je to ještě komplikované tím, že on bohužel může učit na více katedrách, takže se mně může stát, že vítězeslavně si to s ním rozvrhnu po těch 10 000, ale pak mi ten školní systém napíše pozor, ale v součtu je to větší než 10 000, protože on má dohodu ještě na jiné katedře. Takže to se pak koordinuje tím, že se domluvím se sekretářkou té katedry, aby ona mu to dala v jiném měsíci nebo couvnu já. A já jsem tvrdej, protože těch smluv mám hodně, takže je udělám hned v září, než ty sekretářky se rozběhnou, takže oni se musí přizpůsobit a nemusím s nima vyjednávat.
Takže to bylo k té tabulce 2, k kapitolce 3. Teď co tady máme? Likvidace. Aha, jo, tak nějaké, zřejmě tam v tom úkolu je zobrazení datového listu ze souhrny. My jsme si to ukazovali na dotazech, ale jde to i na tabulce, protože tabulka datová sada je totéž. Takže vidíte, tady jsou nějaké likvidace o 57 řádků k jednotlivým dohodám. Některá čísla nejsou zastoupena, protože jsem ještě nelikvidoval tu dohodu, třeba 11 a 16. Na druhou stranu dohodu číslo 5 už jsem likvidoval v lednu i v únoru. Takže ono není vždycky vyhráno. Když člověk ty dohody nachystá, tak pak musí hlídat, aby nezapomněl udělat tu likvidaci. No je to taková hra na to, že si řekne, on už odpracoval tolik hodin, té výuky je evidentní, že je odpracuje, ale já to tam musím vložit, takže tady třeba u dohody číslo 4 už je tam potvrzeno, že měl 12 hodin a že měl dalších 8 hodin. Tady v tom zjednodušeném příkladu se nelpí na tom limitu 10 000, takže to jde přes něj. A já bych chtěl vědět, kolik jsem dosud dal na likvidace. Neboli kliknu si nahoře v zobrazení tabulky, my jsme si to ukazovali jenom v dotazu, v skupině záznamy na sumaci a dole řeknu, že částka má být sčítána, neboli rozbalím a zadám součet. A vidíte, že jsem celkově likvidoval 391 100 dosud v té firmě Enzian. Mohl bych si tam dát také nějaký filtr. Rozbalím si datum a řeknu, buď to je vybrat ručně, anebo zadat datové filtry typu různých. A já bych tady mohl vybrat, dejme tomu, poslední čtvrtletí, nebo toto čtvrtletí. A jo, tak toto čtvrtletí to nebyl šťastný nápad, že to bylo čtvrtletí roku 2022, takže ještě jednou do trichtýřku a hold to udělám tak, že si to tady povybírám třeba za leden a únor ťuknu OK. No a pak ten součet dole už je výrazně menší, protože jsou to likvidace jenom za leden, únor. Tak pochopitelně, že obecně bez toho, že by ten uživatel znal trichtýřek, tak to můžu udělat dotazem. Na druhou stranu narychlo ten trichtýřek je také přijatelný. Tady vidím další zadání katedry nákladové středisko. Takže zavřu si likvidace, nebudu ukládat změny, tam by byl nějaký ten součet. Zavřu si dohody, prostě udělám si volné místo s uložením. A teď se podívám na katedry. Jak je to s katedrama? Katedra má svoji zkratku, to je klíčové pole, takže nikdy nebude duplicitní. To on nedovolí, to on hlídá. Já chci, aby hlídal i nákladový středisko, protože katedra může mít zkratku třeba KMP, katedra mezinárodního podnikání, a nákladové středisko, já nevím, 2100, což je druhá fakulta, katedra číslo 100. Mimochodem podobně je to i na ČVUT, akorát si ty kódy tak nepamatuju, že jsem leta pomáhal v tomhle tajemnici fakulty, takže na té fakultě mezinárodních vztahů si to pamatuju, ty čísla. No a teď to nákladové středisko by u dvou kateder rozhodně nemělo být stejné, protože ono je to nějakým účetním střediskem pro tu katedru. Tudíž jdu do návrhu katedry, ať už kliknu pravým tlačítkem v navigačním panelu, nebo když jsem v relacích, tak kliknu pravým tlačítkem a jdu do návrhu tabulky. Tam kliknu na nákladové středisko a řeknu, že nemá být duplicitní. Když je to jediné pole, tak je to jednoduché. Můžu zadat indexovat ano. A to bez duplicity. Ano, bez duplicity. Kdyby to bylo více polí typu číslo účtu kontra banka ještě, tak bych musel použít tu tabulku indexy a tam to do těch více řádků dát. Mimochodem i ty pro jednotlivé sloupečky se do této tabulky indexu zaznamenávají, akorát, že mají každý jediný řádek. Kdyby to byl ten vícečetný index, tak bude mít v prvním řádku název
a ve druhém už budou jenom ty pole, které do toho patří. Viz například to číslo účtu a číslo banky. Zadal jsem, díky tomu, že jsem to zadal, když zobrazím katedry, ano, uložím a pokusím se to narušit. Třeba tady je středisko mezinárodních vztahů, má 2120, já mu na chviličku co celé uvozovky nakopíruju 2100 z katedry světové ekonomiky, sjedu dolů a ono mě to nepustí. Sice má svoji klíčovou katedru, ale my zvlášť bez duplicity indexujeme i to nákladové středisko. Typicky místnosti máme inventář, nemůžou mít logicky duplicitní inventární čísla a navíc ještě nemůžou mít duplicitní výrobní čísla. Protože i kdyby měli různé výrobní číslo, tak je nesmysl, aby měli stejné. I kdyby měli stejné inventární číslo, tak je nesmysl, aby měli stejné výrobní číslo. Tak a pojďme se, aha, tak tady už jsou formuláře, jasně, to je na druhý test, čili tady bylo všechno s výjimkou kapitoly o dotazech, to by bylo tolik snímků, kolik je dotazů, takže to jsem tam ani nerozepisoval, ta řešení, tak si zkusme na nějaké té dotazy podívat. Uložíme a podíváme se v zadání, pak tady máme zadání v nějakém otevřeném seznamu, tadyhle. A je to ne zadání toho alternativního příkladu, ale zadání pro domácí úkoly, což je, myslím, předtím, ano, je to tak. Takže tam máte těch 1.30, máme půl hodinu, to asi 1.30 dotazu nestihneme, ale pokusíme se je řešit, takže vy si teďka ještě jednou zopakujete to, co jste dělali v domácích úkolech, že posledním se stihneme, ty akční, ty jsou jednoduché, takže to je vlastně ztráta času. Tak já si sjíždím na konec 10. kapitoly, aha, 11. je ten z banky, takže jsem měl jít dolů a podívám se na příklady pro cvičení. Máme za sebou jakž takž první, druhou, třetí kapitolu a jdeme na čtvrtou. Já si to dám stranou a vy dáváte pozor, když tak se ozvěte, kdybych někde v rychlosti se přehlédl. Vypište popisy práce z dohod seřazené dle abecedy bez duplicit. Je první jednoduchý příklad. Čili ťuknu vytvoření, návrh dotazu a vychází to z dohod, které jsou na kdejaké činnosti školní. Já si poklikám na popis práce, zobrazím výsledek, mám tam celkem 77 dohod a tudíž 77 popisů, ale ne všechny jsou různé. Takže jdu do návrhu a tam si zadám ve vlastnostech, zaprvé si zobrazím vlastnosti, takže si kliknu zobrazit nebo skrýt seznam vlastností, kliknu do šedé části, zadám, že tam chci pouze jedinečné hodnoty, záznamy jsme neprobírali, zobrazím, už jich mám jenom 16, takže 16 různých činností. Zavřu, uložím to jako D01. Tak a teď bych mohl procházet ty dotazy. Já se teď spíš zeptám, jestli chcete nějaký předvést, který vám třeba vrtal hlavou. Když neřeknete, no tak je začnu teď probírat. Já myslím, že ty jednoduché budou mít za chvíličku hotové, tak doufám, že si pak spočteme, si zkusíme všechny. A teď jak vy byste postupovali? 16, je to správně. Podívám se na řešení dotazu F4 a 16 věd. Takže mám dotaz správný. Já když kontroluji vaše úkoly, taky dělám namátku. Jo? To ne, že bych každý dotaz kontroloval, napsal vám dotaz číslo 6 je špatně, to bych nestihnul, ale u projektu třeba se dívám na nějaký vývoj toho projektu, spíš aby ne, abych vám strhával body, ale abych vás upozornil, že se to nějak rozjelo. Jdeme na dotaz 02, ve kterém by mělo za chviličku být 29 věd. Co v něm je? Vypište popisy práce a zakázky.
Čili je to podobné jako D0 jednička, jdu do návrhu a vidím tam zakázku, no nevidím, jo vidím, pardon, takže to ještě jednoduché, takže v dohodách mám zakázku, poklikám na ní a teď ta neduplicitnost je v rámci té kombinace popisu práce a zakázek. To je první fáze, zobrazím výsledek, vyjde mě 29 vět a ještě je tam, a to pouze pro věty s vyplněnou zakázkou. Já mám pocit, že ji mají vyplněno všechny, takže vlastně tak trošku zbytečně do kritéria zadám not 0, čili není prázdné to číslo zakázky a vyjde mě 29 vět. Uložím to jako D02. Další je, vypište čísla dohod, popis práce a katedru v řazení jiném. Takže možná, že to celé zavřeme. A půjde opět o vytvoření nového dotazu, ve kterém si budeme řadit jinak, než jsou uspořádané ty sloupečky, myslím. Čili na dohody navážeme. Neboli tabulka dohody a z ní si čerpám, otevřu si plné velikosti automatické strukturu dohod, vypište čísla dohod práce, popis práce a katedru, dobře, číslo dohody, popis práce a katedru, v řazení dle čísla dohody, čili trošku jinak, ne stejně zatím, vzestupně, a pro dohody na výuku na se to ne, třetí je, v řazení dle čísla dohody pro dohody na výuku přednášku v anglickém jazyce. Takže jenom pro určité činnosti. Takže je to podle čísla dohody řazené, to směřuje to jinam, než jsem myslel, a kritérium bude podle toho popisu, kde říkáme, že to chceme vypisovat na dohody pro na výuku, čili dohody na výuku, píšu do kritéria. Ne dohody, ale dohoda na výuku. No, radši se podívám, jak to v těch dohodách je, abych se trefil. Jo, výuka, jenom je tam slovíčko. Takže výuka. Dále, a to víme, že je v řádku pod, protože je to nebo. Byť tady to slovíčko nebo, není to čárkama oddělené, na přednášku a přednášku v cizím jazyce. Takže když se podíváme, jak to tam je, přednášky v množném čísle a nebo přednáška v jednotném čísle. Jdu do návrhu, dané struktury tabulky dohody, ale něčeho jiného, čili tam se napíšu přednášky a nebo přednáška. Jsou tedy alternativně jsou v řádcích pod. Máme 31 věc, schválně. Co nám tady vychází 31 věc? Tak, ještě jednou nabídka, jestli se někdo nezmátořil a nepodíval se, jak se mu liší počty v tom u něj výsledku, takže bych mohl vzít prvotně ten dotaz, aby se na něj dostal. Jinak pojedu po pořadě. Takže další dotaz bude čtvrtý. Vypište čísla dohod práce a katedru v řazení dle čísla dohody a pro dohody na výuku na KMO a posudek na diplomu práci na KCR. Tak to jsou jenom nějaké výběry. Možná, abych teďka se dostal k těm obtížnějším dotazům, tak to uděláme trošku jinak, že se podíváme na ideální řešení. To je kapitoly 4, otevřu si dohody 4 a tam si myslím, že budou veškeré dotazy, je to tak, a spíš to budu komentovat. Čili D05, podívám se do návrhu. Mimochodem tady nahoře je žlutý proužek, upozornění zabezpečení, část aktivního obsahu je zakázaná. To můžou být nějaká ta makra, jo, já jsem se domníval, že to byl ten váš případ. A když to mám tak, že to aspoň můžu povolit, vy jste to měl natrvalo zakázané, tak ťuknu povolit obsah, ono
asi v těch našich příkladech to nebude hrát roli, ale časem, až budeme probírat makra, tak ta makra by pak nešla spustit a týká se to i těch akčních dotazů. Takže podívejme se na návrh dotazu 4, to byla s těma katedrama, neboli říkám, z katedry mezinárodního obchodu beru ty dohody, které mají popis výuka, z katedry cestovního ruchu ty, které mají posudek na diplomovou práci, neboli co je vedle sebe, tak platí a zároveň, co je pod sebou, tak platí. Nebo kdybych u KCR, podívejme se, že teďka nám vychází 11 věd, kdybych u KCR vymázel to posudek na diplomovou práci, tak za KCR by dostali úlevu všichni a bylo by tam o jedno navíc, což myslím hravě zjistíme, že je to ta přednáška. Tak to byl dotaz 4. Dotaz 5. Vypište čísla dohod, účet zaměstnance, popis práce a sazbu pro dohodu se sazbou větší nebo rovnou než 1000 korun. A má to být vřazení se stupně dle sazby a vzestupně druhotně dle čísla dohody, když mají stejnou sazbu. Takže zase se podíváme rovnou na výsledek pravým tlačítkem návrhové zobrazení. Pořád je to naštěstí z jedné tabulky, takže je to datově velmi jednoduché. A říkáme, že sazba má být větší nebo rovnou než 1000, přičemž nejdříve ukazujeme ty sazby vyšší. Když budou stejné, tak se uplatní to druhé kritérium, tedy podle čísla dohody. Zobrazíme výsledek z těch 77 smluv. Dohod je jich větší nebo rovno než 1000 pouze 21. Ty jsou seřazeny podle sazby a když by sazba byla stejná, což ty tisícovky, to byl tehdy nějaký, to byl standardní tarif pro posudek, tak vidíte, že jsou podle čísla té dohody. Pětku máme za sebou, šestka. Vypište kód a vysvětlivku činností, jejíž vysvětlivka je v abecedě mezi písmeny G a S v seřazení dle kódu činností. Relativně jednoduchá věc, takže když se podíváme na dotaz 6, na jeho návrh, tak čerpáme z repertoáru činností a podle názvu činností bereme ty, které jsou větší než G, takže tam by byl třeba geovýzkum and menší než S. Pokud je to něco a zároveň v stejném sloupečku, tak to nemůžu uvést dvakrát ten sloupeček, pak by to bylo matoucí, že by měl obsahovat zároveň ty a ty hodnoty, když to my chceme, aby to bylo v intervalu, proto je tam větší než G. Když je tam napsáno v zadání mezi písmeny G a S, tak bych tomu rozuměl tak, že už to nebude činnost typu skripta třeba, protože to už začíná na S a to je menší než to S. Kdybyste tam zahrnuli i to se, tak bych vám to asi odpustil. No a vidím, že jsou tam ty granty, rozvojové projekty, protože R je pořád předtím S. To byl dotaz číslo 6, dotaz 7. Vypište popisy práce dohod, jejíž popis začíná písmenkem P a končí písmenkem měkké I bez duplicit v řazení dle popisu. Čili když se podíváme na sedmičku, na její návrh, tak tam vidím, že ta podmínka byla začíná písmenem P, pak se tam píše hvězdička, libovolný počet znaků a končí písmenem I, čili za měkkým I už nic není. No a protože se tam některé názvy opakovaly vícekrát, tak kdybych se podíval do vlastností, tak je tam jedinečné hodnoty ano. A výjdou mě tyto činnosti. Posudek studii, na konci je ičko posudek na diplomovou práci. To je dotaz číslo 7, osmička. Vypište dohody a datum zahájení plnění dohody, tedy pole od, pro dohody zahájené v lednu. A pak je tam ještě něco navíc, to jsou takové ty hrátky s tím formátem. Takže k té první větě nejdříve si dáme komentář. Beru dotaz 7. Tam jdu do návrhu a říkám, že vypisuji číslo dohody od kdy do kdy a chci, aby to bylo pouze za měsíc leden, neboli například si to vytrhnu pomocí months,
vytrhnu tu jedničku, nemůžu to pomocí formátu, protože na to nemůžou navazovat výpočty, zadám tam jedničku, čímž to působí jako filtr. A chci to podle čísla dohody, prvotně podle od, proto to vzestupně od, sice chci mít nejdříve sloupeček číslo dohody, ale vypisovat ho až jako druhý. A když teďka zobrazím výsledek, teda ne vypisovat jako druhý, špatně jsem to řekl, prvotně si řadím podle toho čísla dohody, ač to vypisuji. Prvotně podle od, druhotně podle čísla dohody, ale číslo dohody chci vypisovat předtím. Proto je tam dvakrát, po druhé jenom kvůli řazení, takže je tam vzestupně. Podívám se, vzestupně je to podle dnů, a když je den stejný, měly by to být všechno lednové, takže jenom 31 dohod. Většina z nich je od začátku roku, takže z těch 77 realisticky 31 je od začátku. A v rámci toho je to podle čísla dohody, tedy za 2. ledna všechny až sem a potom druhotně v rámci stejného dne to podle čísla dohody. Takže to byl dotaz 8, dotaz 9. Pro jednotlivé dohody vypište jejich číslo, datum zahájení a dokončení plnění a délku plnění dohody ve dnech. A to v řazení podle čísla dohody. Takže podíváme se na návrh 9. Pořád vystačíme s tou tabulkou dohody a vypisujeme číslo dohody. Už tady jdem na výpočty, takže kromě od do spočítám, víme, že je to tam jako sériové číslo, tu délku plnění. Když je to od 1. do 2. února, tak délka plnění je řekněme 2 dny, je jeden den, i když bychom to mohli brát jako 2 dny. Zobrazím výsledek, čili to byl první příklad, kdy jsme provedli výpočet. Nebyl to seskupovací výpočet, ale byl to výpočet v rámci věty. Zavřu si D09 a jdu na 10. Pro jednotlivé dohody v řazení dle čísla dohody vypište číslo dohody, popis práce, druh dohody a ve sloupci vysvětlivka, text. Dohoda o provedení práce pro druh DPP, nemáme tam žádnou pomocnou tabulku, ale směřuje to na využití funkce switch, a dohoda o pracovní činnosti pro druh DPČ. Takže se podíváme, to už je 10, jdeme do návrhu a řekl bych, že tady bude to řešené pomocí toho switche. Poklikám si na šířku toho sloupečku, i kdybych to uložil, tak je mě to málo platné, protože ta šířka sloupečku v návrhu se neukládá, ukládá se jenom šířka sloupečku v tom výsledku, která samozřejmě může být jiná. Neboli vypíšu tam popis práce, dohodu práce a pak kliknu, abych to dobře viděl na tvůrce. A vidíte, že vysvětlivka dvojtečka je název toho sloupečku. Switch je přepínáč. První dvojce říká, když druh dohody je DPP, tak potom dohoda o provedení práce. Když druh dohody je DPČ, tak potom dohoda o provedení činnosti. Čím se liší dohoda o provedení činnosti? Mimochodem, to není o excesu. Od dohody o provedení práce? Ano, ano. Čili tam už nejsou ty hranice, čili je to taková jakoby malá dohoda omezená na nějaký čas. A proč do ní, když to přesahne ty intervaly? Proč do ní nejít? Protože se pak musíte starat například o dovolenou toho zaměstnance, jo, což je zase hrozné sledování, takže na DPČ já vůbec nechodím. Další dotaz bude už z více tabulek od 11. Jo, to, že je to od 11, že je tam marginály 4-3 výběrové dotazy z více tabulek, tak nečekejte v testu, že tam bude marginály, jak je to druh dotazu. K likvidacím vypište číslo dohody, datum likvidace, čili už to není jenom o té tabulce dohody. K likvidaci máme vypsat to číslo dohody, datum likvidace, počet likvidovaných hodin, to bychom asi všechno našli v likvidacích, a počet hodin v dohodě, to už si musíme sáhnout do dohody. Ještě tady máte i vypsáno, že je to ve sloupci s titulkem dohoda, aby to bylo upřesněné, co jsou hodiny likvidované a co je dohoda. V nějakém řazení to už není podstatné, či když se podíváme na náš první domácí úkol, který byl z více tabulek, jdeme na návrhové zobrazení, jsou tam propojeny tabulky
likvidace, ta nás nejvíc zajímá teďka. Proč jsou tam dohody? Abychom k číslu dohody, číslo dohody klidně můžu vzít s likvidací, k datumu likvidace mohl uvést, kolik bylo likvidováno hodin, což převezmu z těch likvidací, a ze smlouvy převezmu, na kolik hodin byla ta smlouva. Nemusí to být stejné, když je to na více než jeden měsíc, tak to bude jiné. Rozhodně ta dohoda hodin musí být větší nebo rovná než ta dohoda likvidační. Čili vidíte se, že většinou ty dohody byly na jeden měsíc, ale jsou tam i dohody, doufám, že to teďka uvidím tady někde na první pohled. Ne, je tady třeba na čtvrtém řádku, že ta byla likvidovaná v lednu 12 hodin, v únoru 8, pak to pokračovalo ještě v květnu, ne, nepokračovalo, čtyřka byla jenom 20 hodin, přičemž dohoda byla na 44, čili evidentně očekáváme, že ještě v těch nevyhodnocených měsících, což je čtvrtý, pátý, šestý, by ta dohoda měla být vyplacena. Mimochodem, když to nezaplatíte celé tu dohodu jako zaměstnavatel, tak musíte zdůvodnit proč. Třeba, že onemocněl, neodpracoval to, ale musí to být nějak uzavřené většinou v těch systémech, že vám to hlídají. Tak to byla jedenáctka, máme ještě čtvrt hodiny, takže co stěnem, to stěnem. Jinak, kdybyste si to chtěli prověřit i na té příloze, na tom jiném příkladu, tak tam máte vždycky zadání, není tam popis řešení, ale je tam obrázek s tím řešením a máte tam počet věd, takže tam by se to také dalo dobře procvičit. Byli jsme u jedenáctky, jdeme na dvanáctý dotaz, který zní, vypište jméno, příjmení a likvidovanou částku pro zaměstnance, kterým byly likvidovány dohody v lednu, čili nějaký filtr tam bude. Když se podíváme na dvanáctku, jdeme na návrhové zobrazení, tak jsou tam propojené ty likvidace s dohodou. Proč? Protože dole vypisujeme kromě jiného jméno té osoby. A na jméno se dostaneme přes dohodu a příjmení. Čili na vypisování likvidované částky by nám stačila tabulka likvidace, ale vzhledem k tomu, že to má být logicky podle těch jmen a příjmení, abychom věděli, kolik si kdo vydělal, a chceme to jen za leden, abychom to nemuseli sčítat za leden únor třeba, tak vidíme, že Miloš Adamec si vydělal 13 200 až Martin Zeman 20 000. Jenom za leden. Jakmile by tam byla jednička a pod tím nebo dva, zobrazil bych výsledek, tak by už ten zaměstnanec tam mohl být víckrát a spělo by to patrně k nějakému souhrnému dotazu. Nad rámec toho zadání říkám. Třináctka, vypište účty zaměstnanců, kteří uzavírali dohodu na práce pro KCR i KMO. To je dotaz velice stručný, ale relativně těžší. Takže za ten bývá v tom testu více bodů. Dvojnásobek. Zavřu si, jinak za jeden ten dotaz jsou tak jeden, dva body, protože těch dotazů tam budete mít přes 10. Takže rozhodně časově to bude náročné. Na druhou stranu, když vám nepůjde nějaký dotaz, tak ho přeskočte a později se k němu vraťte. Zaručuji vám, že ty dotazy na sebe nenavazují až na výjimku, kde je to jeden dotaz a je tam řečeno nápověda, řešte dvěma dotazy. Takže dotaz jsme byli u dvanáctky. Vypište jméno, příjmení a likvidovanou část. Pardon, u třináctky už s tím i. Takže podíváme se na řešení a zkomentujeme. Tam je to, že si vyrobíme jakoby ten klon tabulky dohody. Pozor, nahoře to musí být provázáno a to provázání by neudělal automaticky, protože osoba není klíčová nalevo ani napravo. Čili říkám, že ze všech kombinací dvojic dohoda kontra jakákoliv jiná dohoda, beru jen ty kombinace, které byly pro stejného člověka, to je ta čára mezi těma osobama, a u nich říkám, že měl mít dohodu s KCR, čili to bude v té levé originální tabulce, a zároveň tatáž osoba bude mít jinou dohodu na KMO. No takových případů tam asi moc nebude, zobrazím výsledek
a vidím, že tyhle čtyři měli dohody na obou těch katedrách. Nemůže tam být KCRO, protože to by bralo i ty zaměstnance, kteří to měli jenom na KCR nebo jenom na KMO. Takže jakmile uvidíte písmenko I, tak ostražitost a je pravděpodobné, že tam bude propojení tabulky do sebe samé. A rozhodně si uděláme ještě 14, protože jsme v té kapitolce výběrové dotazy z více tabulek. Vypište v nějakém řazení čísla a data zahájení plnění dohod. Plnění dohod to je ta likvidace, jejíž plnění od začalo později než zahájení plnění dohody s popisem prezentace obhajob DP. Takže nějaký filtr na prezentace obhajob DP, teď ta podmínka, jejíž plnění začalo později než zahájení plnění dohody. To se může stát, že ten zaměstnanec měl dohod 1. ledna a začali plnit až od 10. ledna. O ty to stojíme. A teď je tam, neuvádějte konkrétní datum, ale odkaz na datum z dohody prezentace obhajoby DP. Čili my nejdříve zjistíme, kdy byly ty, kdy byla nějaká ta dohoda na prezentace. To je ta výjimka, kde je to v zadání přímo řečeno. Čili podíváme se na 14Ačko a v 14Ačku si zadáme, že chceme vidět nějakou tu dohodu, která byla na popis znějící prezentace obhajob DP. Jdeme do návrhu se podívat. V té dohodě máme, to už máme 3/4. Jako můžete jít, jestli máte další výuku. Je to pro vás, pro ten test. Aha, no tak dobře. Tak, takže máme tam vytaženo v tom prvním dotazu 14a, že se chci podívat, kdy byla ta dohoda konkrétní na prezentace obhajob DP. Ona naštěstí je jediná, takže tam není sporu o tom, že se jedná o 22. ledna. Rozhodně toho 22. ledna nepište do toho dotazu, za to by bod nebyl. Vy musíte navázat na ten první dotaz 14a. Podíváme se na dotaz 14b do návrhu a tam vidíme, že výjimečně bez propojení, ten test píšete všichni? Jo. No tak to řekněte, že jo. Takže já dokončím tenhle dotaz. Ten jsem rozhodně chtěl, ten je s více tabulkama. Výpočty, parametrické dotazy a křížové dotazy, ty už nejsou tak těžké. Takže dovykládám tenhle a pak vás pustím. To máte jinde ještě k tomu, jo? Ve 103, no to jste z toho silně nervózní teda. Dobře, to chcete zaujmout strategické místo, jo, že tak spěcháte. Jo, takže dotaz 14a. Tam zapojíme jenom kvůli tomu, abychom tam přenesli to datum, tedy od. Rozhodně tam není propojení, protože na tom propojení netrváme. Vzhledem k tomu, že je to jediné datum, tak se počet kombinací nezvětší, budou to zase dohody, ale u každé dohody bude kmání to od. A my řekneme, že od v dohodách má být větší než to od, které jsme zjistili z D14A. Kdyby, nedej bože, v tom 14a bylo více dohod, které by obsahovaly prezentace obhajob DP, tak vzpomenete si, na hodině jsme řešili takový dotaz, co jsme museli udělat? Protože on by to pak duplicitně výsledkem toho dotazu 14a, já tam na chviličku zadám nějakou častější činnost, třeba přednáška. Čili místo prezentace obhajob DP tam dám přednáška, což se tam bude vyskytovat vícekrát. Zobrazím výsledek dvakrát. To bylo jako s tím Brnem, když jsme tam měli služební cesty. Tudíž, kdybych teďka uzavřel ten dotaz 14a, ať se na něj naváže, a tady bych zaktualizoval to zobrazení, tak vidíte, že 72 je tam duplicitně. Co bych udělal? Přesně tak. Čili radši, když to uděláte na každý pátek, tak se tak nic nestane.
U těch, kde vycházel v tom prvním dotazu více vět, tak je to nutné. Čili zadám vlastnosti, kliknu do šedé části a zadám si jedinečné hodnoty ano a už tam ta duplicita nebude. Zobrazím výsledek a máme tam jen dvě věty. Tak, nechci vás teď zdržovat. Nahrané to je a ty další už si myslím, že nejsou tak těžké, čili tam jste se asi trefovali do těch výpočtů, do těch parametrických dotazů nebo křížových dotazů. Máte nějaký dotaz na cokoliv k tomu testu? Ať máte nějakou výhodu, že jste tady zůstali? Dobře. No tak se na to hezky připravte a začneme příště tím testem, jo? Pak budeme už probírat formuláře. A z čeho máte ten test? Financí nebo z čeho? Jo. To je nějaký zaškrtávací nebo jaký? Půl na půl. Půl na půl. Jenom se chtěl zeptat, kdyby to směrání práce bylo...